My vzpomínáme slova našeho pána, nikdo nemůže ke mně přijít jedině, že by otec jej nejprve táhnul. Nebylo to od nás. On to chtění vložil, on táhl, on hledal, on volal. A my jsme přišli. Chtěl bych také všechny srdečně pozdravit a také všechny ty pozdravy od všech a všem dále dát. Obzvláště jako vždy od bratra Wallström a my zdravíme skutečně všechny blízko a daleko v celé Evropě a v polovičním světě, kdekoliv také tyto shromáždění slyšet budou. Lidé jsou požehnáni skrze to požehnané slovo páně. A jak jsme tak pěkně slyšeli, ta jistota, která ve zjevení, které od Boha přichází, leží, je nepopsatelná. Je to absolut plus absolut. Víra je v tom zakotvená a již se již nic nehne. My jsme slyšeli, jak Pavel mohl říci, jakou jistotu on vyjádřil. Totiž bude tomu tak, jak mě oznámeno jest. Tak, jak jemu řečeno bylo, tak to muselo přijít. Já myslím na mnohé biblické místa, obzvláště ve spojení s tím slovem, že andělé služební duchové jsou vyslání z důvodu těch, kteří to spasení zdědit mají. A jak náš bratr již tak nádherně zmínil, Pavel jako ten muž první generace, bratr Branham jako ten muž boží poslední generace. Kolik souběžností tady je, to stejné světlo, které se jednou mu Saulovi na cestě do Damašku zjevilo. Ten stejný hlas, který on slyšel, bylo to stejné světlo, které bratr Branham, jemu se zjevilo, ten stejný hlas, který slyšel. To stejné slovo, to stejné evangelium. Ježíš Kristus, ten stejný včera, dnes a ten stejný na všechny věky. A my všichni se z toho smíme radovat, že máme podíl. My nejsme neposlušní, my neskáčeme z lodí ven, která se dostala do nouze. Mohli bychom říci, loď, ve které ten služební boží je, teď ta se nesmí vůbec do nouze dostat. Tam musí všecko bez troskotání, bez nouze probíhat. Ta nouze nebyla s tím mužem božím, ta nouze byla s těmi, kteří nečinili, jak ten muž boží jim řekl. Ale on byl mezi nimi a nemohl vyskočit. A ty ostatní nesměli také. Ty lekce v takových slovech jsou tak hluboké, tak nádherné. Kdo to čte a pod pomazáním ducha stojí, ten pocituje vzácnosti, kterému se již dostávají. Také ty ostatní slova, žalm 145, Bater Kupfer mi to již řekl v kanceláři, jak vzácné mu tyto verše jsou. Vy milí,
Boží slovo nám musí být vzácné. Boží slovo nám musí být cenné. Boží slovo nás musí oslovit. Musí to zjevení sebou přinést, nejenom, že bychom to slyšeli, nýbrž skrze Ducha Božího objasněno dostali. I také to, co Matr Schmidt četl, jsou to všude slova Boží, které nám čtené jsou, úplně jedno, kdo tu Bibli otevře, kdo něco čte, anebo něco řekne. Jsou to všude slova Boží. Chceme v duchu žít, pak nás nechte také v duchu putovat. A potom jsme nádherné slovo u Tita, 2. kapitole, Tita, kapitola 2, od 11. verše. Zjevila se zajisté ta milost Boží, která přináší všem lidem spasení. Ta milost Boží se zjevila, která všem lidem to spasení přináší v tom, že nás k tomu vychovává bezbožné bytosti a světským žádostem odříci a střízlivě a spravedlivě a pobožně živí byli na tomto světě. Očekávajíce té blahoslavené naděje a příští slávy velikého Boha a spasitele našeho Jezu Krista. Vždyť my jsme čekající. Na co čekáme? Na lepší časy? Ne. My čekáme na Pána, který zaslíbil, že odejde, nám to místo připraví a zase se vrátí. Ale jedno by nám mělo ležet na srdci, že bychom my jako čekající ženichovi šli vstříc. A to ne s prázdnými lampami, ne bez oleje v nich, na cestě jsme, nýbrž, že by se naplnilo, co napsáno je, ty moudré vzali své lampy, ale také nádoby s olejem, aby mohli doplňovat na to, aby ty lampy nehasly. Vy milí, ty shromáždění, které nám Pán daruje, jsou s mnohými opatřeny s poučením, opravou, ale jedno nesmíme nikdy nechat mimo zřetel. Naše příprava na ten blahoslavený den, ta příprava, že také ten Duch Boží na nás přijít a svědectví složit může. Leží nám na srdci, že by i v tom ten konec tomu začátku rovný být mohl. Kdekoliv muži Boží, kamkoliv přišli, nejenom letničního dne, tam Pán s nimi byl. A tam, kde to slovo se zvěstuje, tam přišel také ten duch dolů. Nežli se ti lidé ohlédli, přišli k víře, byli zachráněni, očištěni, ospravedlněni, posvěceni. A Duch Svatý mohl padnout. To si přejí před příchodem Páně, že by všude, kde my to stejné evangelium zjistujeme, že by to stejné se dělo jako na počátku. A stane se to, neboť náš Pán je ten stejný, i když ještě něco málo musíme čekat. Vy víte,
v mnohých kruzích je již mnoho hnutí, my o tom nechceme soudit. Ty lidé mají žádost po Bohu, ale existuje církev nevěsty, která nejprve ze všeho bludu musí být zavolána ven. Ne tak, jak to dnes všude nalezáme, že charismatika ve Vatikáně je a sice od 1964, když Duplessis pro německého kardinále se modlil a on řekl, že je duchem pokřtěn a od toho času, kdo ví kolik, jich křes ducha prožili. To nestavíme v otázku ani jednomu člověku, ale jedno při všech dáváme na rozmyšlenou, že Bůh ne katolický a ne evangelický, anebo baptistický, nebo letniční bude, všichni se musí slovu Božímu podřídit a sklonit, jestliže před ním obstát chtějí. Bůh nebude s námi naši cestu chodit, my musíme s ním jeho cestu chodit. Vy víte, jestliže mnoho cestují a světové informace máme, pak si můžeme lepší rozsudek k tomu udělat, než jestliže třeba jenom z lokálního tisku informování jsme. Ale nechte mě toto zřetelně pozdvihnout. Ta poslední zvěst, adresovaná nevěstě, ne všeobecně, co se všeobecně všude děje, to ještě není to, co Bůh pro církev, pro nevěstu určil. Nejprve my to již vidíme u Izáka, Bůh někoho poslal. A ta nevěsta, která měla být volána, byla přímo poslušná, ona okamžitě poznala, o co se jedná, aniž by věděla, kam to jde, ale ona šla sebou. A ten, který poslán byl, předtím se modlil, pane, daruj milost k mé cestě, že by to a to se stalo a stalo se tak. Ta nevěsta nemůže zůstat, kde je. Ona musí všecko nechat stát a ležet, oddělená být a se poslušnosti ženicha podřídit. Mnozí také uprostřed zvěstí hovoří o čase znovu napravení a že všecko do správného stavu uvedeno být mělo. Ale oni přitom vůbec nemyslí, že se o boží pořádek, který musí být znovu nastolen, v základě za to jedná. Začíná to s tím, 1. Korintská kapitola 11, verš 3 a nebo 4. Bůh, hlava Krista. Kristus, hlava muže. Muž, hlava ženy. Vy milí, jestliže my o znovu napravení všech věcí, jestliže o tom mluvíme, že Bůh zvěst poslal a své slovo nově na svícen postavil, potom prosím, přeci ne jako teorie, o které bychom mohli diskutovat. Bůh ustanovení cíle s tím spojil, totiž svůj boží pořádek v manželství, v rodině, v domě a v domě božím zase znovu nastolit, že by všecko božsky seřazeno bylo před příchodem Ježíše Krista, našeho pána.
Myslíte vy, že také na tomto místě se věci jenom staly na to, aby se děli? Zdali jsme 79 museli vyslechnout jenom na to, abychom to slyšeli? Dost dlouho jste nás ovládali a nyní vyžadujeme to právo, které nám ten dárce zákona dal. Lidé, kteří jsou z Boha, ti se slovu Božímu podřídí. A já jsem to v neděli v Cirichu při sňatku, při odávání řekl, já jsem Williamu bratrovi byl nápomocný, on neměl žádnou svatební košili, pak jsem mu rychle moji daroval na to, aby byl svatebně oblečen, ale to nedělá nic. V každém případě jsem následující větu asi takto vyslovil. Jestliže ta Bible říká, že ten muž je hlavou a že ta žena ve všech věcech poslechnout má. Větší štěstí se ženě přeci nemůže vůbec přihodit. Ten muž všechno břemeno nese. On tu společnou zodpovědnost dostal od Boha naloženou, ta žena se může o dům a dvůr, o kuchyň, o obývák a ložnici starat a bezstarostně žít. Muž všechny zodpovědnosti převzal. Není to žádný dar, který vám pán ženám daroval, ale ty mnohé nechtějí žádný dar od pána. Ale věřte mi to, tak jak Bůh všecko od samého začátku seřadil, tak je to dobré, tak je to správné a samotně tak to může fungovat. Jestliže tomu tak není, pak to také nemůže dobře jít. Vy sledujete, že můj hlas něco málo nouzi trpěl, to se stalo již v době zdálně východní cesty, skoro denně v tom horku, které někdy až do 38 stupňů šlo. A potom v posledním shromážení mi zrovna tak uprostřed kázání, když ten pot již tekl dolů, ledově studený ventilátor na mě namířili, aby mi dobře učinili. Ale to nebylo celé tak dobře. Vy milí, já se naději, že my všichni chápeme, že lidé ne stovky anebo přes 1000 kilometrů jezdí jenom, aby nějaké náboženství sebou prožili. My přicházíme sem, abychom se tváří Boží shromážděni byli si toho vědomi, že ne lidské přednášeno, anebo my část toho byli, co jako lidský program by se začlení dalo, nýbrž, že teda máme tu přednost v tomto čase od Boha samého skrze jeho slovo na nejnovější stanovisko uvedení být a jak již zmíněno, ku zavolání ven a přípravě církve bylo třeba Božího volání, Božího slova, zaslíbení, na které se opíráme, na které se můžeme založit. My jsme od Pavla slyšeli, ten anděl Boha, kterému sloužím, kterému náležím, ten mi to a to řekl. Ten se mi zjevil. Tam je ještě jedno pěkné místo,
To je zřejmě ve Skutcích apoštolů v 10. kapitole. Tam řekl ten Cornelius, Skutky apoštolů kapitola 10, verš 3. Tento muž viděl ve vidění kolem 9. hodině zřetelně. Já se těším z toho slova zřetelně. Anděla Božího, jak k němu vešel, který oslovil Kornelii. A on pilně patří naň a ptal se, co mám, pane? My sledujeme, že Bůh již vždy nadpřirozeným způsobem působil. A v kapitole 10, verš 30, je nám řečeno, a odpověděl Cornelius, před 4 dny, přesně v tomto čase, jsem se modlil v 9:00 v domě svém. A aj postavil se před mnou muž v rouše běloskvoucím. Lidé Boha nadpřirozeným způsobem prožili. Přesto, že obouma nohama na zemi byli, a my to vidíme, anděle jsou skutečně služební duchové, vyslání z důvodu těch, kteří to spasení zdědit mají. Tak je to u Židům v 1. kapitole psáno. Anděl přišel k Zachariášovi, anděl přišel k Marii. Stále znovu to vidíme a nalezáme potvrzeno, že Bůh nadpřirozené v přirozeném úseku učinil. A my chápeme to veliké tajemství. Ten všemohoucí Bůh, který samotně nadpřirozený jest, který čas a prostor a všecka věčnost, všechnu věčnost naplňuje. Když o to šlo, ten plán spasení uskutečnit, pak on nadpřirozeným způsobem to splození vykonal. Narození bylo úplně přirozené. Úplně přirozené. Ale to splození bylo nadpřirozený akt našeho Boha v úplně přirozeném těle. A přesto je řečeno, to, co z tebe narozeno bude, bude syn nejvyššího nazváno. Tedy samotně, jestliže Bůh nadpřirozeným způsobem ve tvém přirozeném životě a těle v činnosti je, pak se jedná o to semeno, který je Božího původu, který do tebe vložen jest. A proto jsi jako syn a dcera Boží znovu zrození již zde ve tvém masitém těle, protože Boží semeno jsi přijal. Já nevím, jak toto můžeme říci. Proniká to mé celé tělo. Boží nadpřirozené působení v tobě a ve mně. My to nemůžeme vysvětlit, ale prožít. My to smíme prožít. Samotně všechny ty biblické místa, ze kterých si lidé lámou hlavu a nevědí to řešení, nemají tu odpověď. Bůh to těm nemluvňátkům zjevil. Těm moudrým, kteří všecko vědí, kteří s Bohem, s mnohou
vědomosti přicházejí, s těmi vůbec nemluví. Bůh mluví k těm, kteří jsou připraveni slyšet, co on do povědění má. A na to, abych to nezapomněl, mysleme na to první kázání apoštola Petra, když on po příkazu pokání a křtu ve skutcích apoštolů kapitola 2, verš 39 řekl, neboť vám platí to zaslíbení a všem, kteří ještě zdaleka stojí, kterékoliv Bůh náš Pán přivolá. Jsou bratři a musím to možná taky jednou zmínit, obzvláště v Kinshasa, kteří jednoduše učí, že nyní ještě nikdo tak správně duchem pokřtěn není a že všichni ještě na to mají čekat. Oni teprve dva nalezli, někteří jednoho, někteří dva, kteří to již prožili. Ne. Ten společný lid Boží, všichni, kteří nadpřirozeně Bohem omilostnění volání své slovo přijali, těm platí to stejné zaslíbení a to stejné prožití. Ta otázka je přirozeně, jestli to zaslíbení se stalo již realitou. To je poctivá otázka. Tu si máme všichni položit. Jestliže je psáno, že ta církev Duchem Svatým naplněná byla, pak každý jednotlivý si má klást tu otázku, stalo se to se mnou. Prožil jsem já to. A jestliže úplně na závěr Bůh ještě nebem a zemi pohne a dvojí míru vyleje, takže veliké se stane. To ale žádno nezbavuje, anebo hledat omluvu, aby to prožití znovuzrození a křtu ducha neudělal. Naopak, my bychom měli všichni potom natáhnout a říci, pane, ty jsi to zaslíbil, my tomu věříme, je to pro nás zde. Vlastně to leží jenom ve víře, ve skutečném důvěřování k našemu Bohu, že se to již stalo, tak jak to spasení skrze krev na kříži Golgaty se stalo. A my to ve víře přijímáme. A jistotu spásy, tak jako u Římanům 8 napsáno je, jsme obdrželi, jeho duch dává svědectví našemu duchu, že my děti Boží jsme. Přesně tak nám platí všem to zaslíbení duchem a ohněm pokřtění být. A žádný člověk si nepotřebuje žádnou představu dělat, jak se to má stát. Vždyť ty jsi ten, který obdrží. Proč si ten, který obdrží, měl dělat myšlenky k tomu, co jenom dárci do zodpovědnosti přenešeno jest. Ten dar je dar. Ale ten darující, ten dárce, je Pán. On vám, vás Duchem Svatým a ohněm křtít bude. A i tady vidíme ve svatém písmě, že Bůh ne šablonu všude položil a potom podle toho dělal. Ti jedni
byli po vodním křtu, ty jedni před vodním křtem, jednou tak a jednou tak. Ale v tom výsledku, ve výsledku, to bylo vždy ten Boží život v údech těla Ježíše Krista, Kristus v nás, ta naděje slávy. On tělesně na nebesa vstoupil, aby v duchu se vrátil a bydlení jako spasitel v těch spasených převzít. A proto mohl Pavel tak pěkně provolat a říci, Kristus v nás, naděje slávy. Nechte nás krátkostí několik slov probírat, ale prosím, náš pohled namířme vždy k Pánu. Buďme při probírání slova s ním spojeni. Mějme to přání v nás, že by on s námi mluvil, se nám zjevil, nám to daroval, co on tak milostivě připravil. Jsou některé místa, 2. Korintská, ve 4. kapitole, tam ten muž Boží v prvním verši chtěl pozdvihnout, že on měl opanovávat úřad, který na něj naložen a odpovědnost za to nesl. 2. Korintská kapitola 4, verš 1. Protože z důsledku nám daného milosrdenství tento úřad máme vykonávat, neklesáme na mysli. Existují situace, které dělají, nebo mohli dělat, klesání na mysli, ale Boží povolání, Boží úřad, který nám přenešen je, musí a bude v každé situaci, do které se v našem životě dostaneme, v každé zkoušce obstojí, tak, jak to také u těch třech mužů v ohnivé peci bylo. Nic nemohlo z nich být za to, co Bůh do nich položil. Také ne ta největší zkouška, která na ně přišla. Co mně na srdci leží, je to slovo svědek a svědectví. Bůh své svědky ve starém zákoně měl, skrze proroka Izajáše dal říci, vy jste moji svědkové a já jsem váš Bůh. V novém zákoně říká náš Pán svým apoštolům, vy jste moji svědkové. A potom o sobě nebo o něm je psáno, o našem Pánu, ve zjevení, v první kapitole, zjevení, kapitola 1, od verše 1, zjevení 1, od verše 4, jsem chtěl říci, já, Jan, posílám 7 zborům, které jsou v provincii Asii, mé pozdravení. Milost vám a pokoj od toho, kterýž jest a kterýž byl a kterýž přichází a od 7 duchů, kteří jsou před trůnem jeho a od Ježíše Krista, jenž jest svědek věrný, ten prvorozený z mrtvých a kníže králů země, kterýž zamiloval nás a umyl nás od hříchů
našich krví svou. Vy znáte všichni svaté písmo. On je ten nejvyšší, ten pravý svědek. Proroci byli jeho svědkové, apoštolé byli jeho svědkové, ale on je ten svědek, ten opravdový svědek, ten prvorozený z mrtvých, který smrti moc vzal a nepomitelnou bytost a život do světla postavil. A svaté písmo říká, že my s ním jsme povstali, s ním ukřižování, s ním pohřbení, s ním k novému životu povstali. A z toho ten výrok apoštola, nyní již nežijí já, nýbrž Kristus žije ve mně. Totiž ten boží život vyžívat. Nyní ta otázka, je to tak s tebou? Je to tak se mnou? Žiješ ty tvůj vlastní život podle tvých vlastních přání, podle tvých vlastních představ, na tvých vlastních cestách, anebo jsi znovu zrozen ku živé naději, že boží život skrze tebe a mne, skrze nás, vyžíván být může. Jak často jsme to zde řekli. Jan 15, ten výrok našeho pána. Já jsem ten pravý vinný kmen, vy jste ty ratolesti. Ten život vinného kmene se zjevuje v těch ratolestech, kteří to vlastní ovoce, proč ten kmen vinný vůbec jest, jsou. Jaký smysl by měl vinný kmen, jestliže by ty ratolesti ten život vinného kmene nenesli zůru a my to ovoce nemohli vzít sebou. To stejné je s námi všemi. My jsme to slyšeli. Chceme v duchu žít, pak nás také nechte v duchu putovat. A potom je to devětinásobné ovoce ducha sepsáno, která tu rovnováhu těm devíti darů ducha tvoří a co my v tom znovu napravení máme, mít budeme, je obojí. Dary a ovoce. A s těmi dary, ale také toho dárce. A být připraveni slyšet, co ten duch těm církvím říká. Co by bylo platno člověku milionásobně na zemi pomazání, jestliže neslyší, co duch těm církvím říká. Ani by nechtěli vědět, že Bůh zaslíbení dal, které nyní své naplnění nalezají. A já jsem to tomu muži v Georgia řekl, když se mě ptal, co je ta zvěst. Já jsem mu to řekl. Všecko musí do původního stavu zpět uvedeno být. A začíná to s tím učením o Bohu. Nemůžeme jednoduše říci, já stojím správně před Bohem, jestliže věřím, co římský kostel věří. A jestliže křtím, jak on křtí. Všichni, a to neříkáme jako rozsudek, nýbrž jako bolestivé zjištění, všecky konfese přeci z toho kalicha Říma pili a duchovní orientaci ztratili a páchají
duchovní cizoložstvo. Zdali Bůh nemá to právo na konci dnů říci, kdo on je, zdali je Bůh tak, jak my si jej představujeme, a nebo je on tak, jak se nám představil. Nuž, jak je Bůh? Tak, jak jej pohanští otcové kostela sformovali, jak již 700 let před nimi ty buddhisti svého Boha v trojici formovali. A on tak převzat byl, a nebo je Bůh tak, jak se nám zjevil. I o tom nesoudím, ale ve všech lekcích, a toho není málo, které jsem četl z těch dějin kostela, ani jediný ten rozdíl mezi pojmem slova a jménem nevěděl. Všichni přijali otec je jméno. A oni s touto teorií odjeli jako všichni ostatní před nimi. Já to píši ve svém novém manuskriptu, ten nepřítel těm teologům blechu do ucha vsadil, jim tu hlavu a řeč přetočil. Otec není žádné jméno. Otec je to, co člověk je. A nebo co Bůh je. Stvořitel není žádné jméno. Stvořitel je to, co Bůh je. Zachovávatel, král, a to jsou všecko označení pro to, co Bůh je. Ale jestliže se pak jedná o to jméno, pak se ptá Mojžíš, 2. Mojžíšové 3, co jim mám říci? Kdo mě poslal? Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Musím jim to říci. Oni se mě budou ptát. No řekni jim, ten, který jsem, ten mě k vám poslal. Ale to nebylo všecko. Jako ten, který já jsem, Mojžíšovi, jak Mojžíš potom v 6. kapitole ohnivém keři se Mojžíšovi zjevil. Prosím, pozorujte, nadpřirozené v přirozeném úseku, a potom přišel ten hlas Abrahamovi, Izákovi, Jakobovi, jsem se jako ten živý Bůh, jako El Shaddai zjevil, ale se svým jménem Elohim, Jahve, jsem se jim nezjevil. My nesoudíme. My Bohu dáváme jenom čest, který v těchto posledních dnech, v posledním časem úseku, času milosti, proroka poslal, který nám jednoduše nás na to odkázal. Matouš 28, tam je mluveno o jméně a kstíce je na to jméno. A potom je Bůh ve svých třech formách zjevení nazván Otec, Syn a Duch Svatý. Ale jedná se o to jméno, do kterého má být křtěno. A oni všichni kolem jména pomíjejí, přecházejí, vůbec o to nestarají. Udělají formuly z toho, a kdo extrémní římské země zná, ten ví, že jedna žena ten chléb nerozkrojí, jedině, že s tím nožem tři kříže udělala v této formuli. My musíme jednou na základ těch věcí jít. Všecko není nic jiného, nežli čarodějnictví. A lidstvo Boží slovo nezná a dnes není nikdo již, kdo by to slovo
ze zjevení přečetl, že, a můžete to sami číst, kdy jak podle překladu, zjevení 18, zjevení 18, poslední verš, nebo ty dva poslední verše, kde je psáno o tom velikém městě, kde Bůh ten soud pak vykonal. Žádné světlo svíce nebude v tobě více svítiti. Zjevení 18, verš 23. Nebude svítit. A hlas ženicha ani nevěsty nebude v tobě více slyšán, ježto kupci tvoji bývala knížata zemská a trávením tvým, nebo míchání jedu, jiný překlad říká umění čarování, v blud uvedení byli všetky národové, ale v něm nalezena je krev proroků a svatých u všech zmordovaných na zemi. Ne ve válce padli, anebo skrze země třesení zahynuli, anebo skrze záplavu, anebo přírodní katastrofu. Nýbrž, jak je psáno, kteří na zemi zmordováni byli. Myslete na pátou pečeť, jak dlouho, o Pane, pravý Bože, prodléváš s tím soudem nad zemí a nemstíš naši krev při obyvatelích země. A zde je nám řečeno, že všechno ta krev těch, kteří na zemi zamordováni byli, v tomto velikém městě nalezená jest. A jestliže jednoho dne zde jednou nebudu a se mi povede jako jednu Abrahamovi Lincolnovi anebo jiným, nedělejte si starosti. Potom se to děje z důvodu pravdy, která jednoduše musí být nyní zjistována, a věřte mi to, to není mé hobby. To je Boží musíš, aby bylo lidem postaveno před zraky a ne v bludu a babylonském úseku nemohou zůstat a zároveň v království Božím být. To nejde. Světlo vylučuje temnotu. A stalo se světlo v čas večera skrze zjevené slovo. A to světlo nesmí ještě jednou být postaveno pod kebelec. Musí na svícen postaveno být. A ten svícen je ta církev živého Boha. A proto to Boží musíš. Jestliže tomu věříme, co bratr Branham svědčí, a já tomu věřím, já to věřím ještě více, než že tomu věřím. Víra plus víra. Já věřím a vím, že je to pravda. Když bratr Branham, jemu řečeno bylo, že on druhému příchodu Krista se zvěstí poslán bude, tedy které druhému příchodu Krista tato zvěst předejít má. Pak to není nějaké mínění o sedmi hromích, ne mínění o sedmé pečeti, pak je to Boží zjevené slovo od první Mojžíšové 1 až zjevení 22. Je to zavedení zpět do svatého, čistého slova Božího, ve kterém ta církev nevěsty vodní koupel zít musí, potom, co skrze krev beránka očištěná jest. Obojí náleží k tomu. Jestliže je psáno a jeho nevěsta se připravila, no jděte jednou někam, jestliže se uskuteční, má uskuteční svatba, co? Tam všecko, co do příprav se dělá. Nož, co je s námi?
můžeme takto v lhostejnosti dále dělat? A nebo musíme říci, pane, uchopne, tak jak Pavel, musíme moci říci, já za ním běžím, protože jsem jim uchopen. Zdali tě Bůh skrze své slovo mohl tak uchopit, že ti to již není líto ještě někde náležet anebo chodit, že by si byl připraven tu potupu Ježíše Krista nést, jestliže již o Mojžíšovi psáno jest, že on tu potupu Krista za větší bohatství vážil, nežli synem dcery faraona nazývat. Co máme my říci? Já myslím zase na bratra Branhama, poženaného Božího muže našeho času. On vždy rád ten kórus zpíval o tomto nádherném evangelium v angličtině. Tam jsou ty verše kape krví, ono kape krví. Od Abele ti proroci svůj život dali. Ještě Zachariáš byl před oltářem zápalných obětí zavražděn. Kde by byl prorok, kterého jste nepronásledovali? Od Boha poslaný, kterého jste nekamenovali. Proč? Protože ti praví proroci to pravé slovo zjistovali. A lidé již vždy chtěli slyšet to, co je nechá na pokoji. Oni chtějí jenom uklidnění, mnozí nechtějí ani probuzení, ani ne probuzení. Oni chtějí jenom náboženství. Malou tabletu na to, aby zase klidní byli a svědomí bylo uklidněno. Bible říká, je odpočinutí dáno lidu Božímu. A náš pán říká, pojďte ke mně. Vy, kteří unavení a obtížení jste, já vám chci dát odpočinutí pro vaše duše. Ne ten přestoupení k jinému náboženství, společenství nebo charismatice. To jsou uklidňování, ale ne ten pokoj v Bohu. To je klamání nad duchovními bídnými skutečnostmi. Bůh neposílá slovo k našemu uklidnění, abychom tak polovičně dále spali. Bůh posílá své slovo, aby opravil, aby napravil, aby odkazy dal, aby zjevení daroval. A jeho slovo se nevrátí zpět prázdné, nýbrž vykoná, k čemu posláno je. Ale jeho slovo je jenom těm jeho adresováno. Při všech ostatních to jde napravo, nalevo, mimo. Ještě rychle pár biblických míst ve zjevení v 3. kapitoli tyto nádherné verše našeho pána. Nechtěl bych zapomenout to pozdvihnout. Muži Boží, ti na základě Boží inspirace mluvili a všecko, co my v Biblii nalezáme, je slovo Boží. I když to z per, nebo péra jakého Jana, který na ostrov Patmos z důvodu slova a pro svědectví Ježíše prokletí byl, my, to nejsou slova Jana. Jsou to živé slova živého Boha, který k nám mluví. Zjevení 3, verš 14. Andělu pak církve laodicenské píš, takto praví
ten, kterýž je to amen, svědek ten věrný a pravý, ten počátek stvoření Božího. My s tímto veršem jdeme ke zjevení kapitola 1, verš 16. Zjevení 1, verš 16. A měl v pravé ruce své sedm hvězd a z úst jeho meč z obou stran ostrý vycházel a tvář jeho jako slunce, když jasně svítí. Když Jan našeho pána jako syna člověka uprostřed sedmi zlatých svícnů viděl ve spojení s tím, co se ještě stát mělo a co církví adresováno bylo. Nebo těch sedm tehdejších lokálních zborů to byly, kterým to prorocké slovo, tak jak v průběhu novozákonní církve a jejich dějin bude adresováno bylo. Bůh všechny slova někomu adresovat musel. Bratr Rus to stále znovu vyjadřuje tak treflivě, co tehdy církvi u Efezu anebo jiným zborům psáno bylo, to je všem zborům ve všech času v době 2000 let napsáno. Všichni četli. Tehdy nemohli psát církví v Krefeldu píš to nebo to. Nýbrž to, co potřeba řečeno, to je jí řečeno, to potřeba jenom číst, řečeno a věřeno. A potom je nám přeci všem pomoženo. Co je psáno? Bůh není vzdálen od každého jednotlivého mezi námi. Bůh je nám blízko skrze své slovo a skrze svého ducha. Jan byl na ostrov Patmos zaveden přímo z důvodu slova Božího a z důvodu svědectví Ježíše. Náš pán měl své svědky, on sám je ten pravý a věrný svědek. On se vysvědčil u evangelia Jana, řekl, jestliže někdo svědectví sám o sobě skládá, pak jeho svědectví není pravda. Jiný to je, který svědectví složil a já vím, že jeho svědectví pravdivé jest. Vy můžete všechny ty biblické místa číst. Petr to pevně podržel ve svém dopise a píše, my jsme to slyšeli, když jsme s ním na svaté hoře byli. Těší mě to, že tamto slovo zaznělo, stojí. Nejenom slyšeli. Nýbrž Petr pozdvihuje, že tam byl zvuk, nejenom slova. Nýbrž jako hrom má znění, když to někde třískne, tak je ten hlas našeho Boha. To svědectví znělo, vy to můžete všichni číst, Matouš 3.17 a zde u 2. Petra, v 2. Petrové, první kapitole, a sice předtím říká ve verši 16. My jsme očití svědkové jeho nádherné velebnosti. Pán řekl,
Vy jste moji svědkové. A ve verši 17 je psáno, od Boha Otce on čest a oslavu přijal, když se stal k němu hlas takový od velebné slávy. Tento jest ten můj milý syn, v němž jsem nalezl zalíbení. Toto volání jsme z nebe slyšeli zaznít. Z nebe dolů slyšeli zaznít něco nádherného. Pán to tak vedl, že všechny věci jednoduše tak napsané jsou, že ti vidoucí slepí jsou a ti slepí vidoucí budou. Ti, kteří nevědí, se to dozvědí a ti, kteří vědí, to nikdy nepochopí. Ale tak je Boží slovo napsáno. U Matouše 3 můžete číst, tam přichází duch v postavě holuba dolů, ale ten hlas zazněl z nebe. Ne ze zjevení Božího v tom okamžiku, nýbrž z nebe samotného. Přesně tak, jak nahoře, když ten zákon dán byl. Vy to můžete číst. Já to píšu v mém novém manuskriptu. Bůh Pán mluví s Mojžíšem od tváří v tvář a všecken lid slyší ten hlas Boží, jak z nebe dolů přichází. Ano. Vy to můžete ještě v Nehemiáši v 9. kapitoli číst. Náš Bůh dělá všecko v nádherném způsobu, jenom ten chytrý za to nikdy nepřijde, na to nikdy nepřijde, ale ty dotyční, pro které to určené jest, ty se radují, jejich srdce přetékají, všecko je milost, všecko je zjevení, že žádný člověk se nějak do prsou nemůže být a říci, to jsem již věděl. Ne, nic jsme nevěděli. My našemu Bohu vzdáváme čest, který nás od samého počátku vedl a provázel na to, abychom všecko správně poznali. Ještě rychle k tomu nádhernému slovu Jana, 1. Jan, zde čteme a prosím, my můžeme k tomu povstat, jestli vám by to bylo nápomocné a my pak více pozornosti zase měli. 1. Jana, kapitola 5, od 5. verše. Kdo jest, jež to přemáhá svět? Jedině, kdož věří, že Ježíš jest syn Boží. Tenť to jest, kterýž přišel skrze vodu a krev, Ježíš Kristus, ne u vodě samotně, ale u vodě a ve krvi. A duch jest, který svědectví vydává, protože ten duch pravda jest. Tři to jsou totiž, kteří skládají svědectví, duch, voda a krev. A tyto tři jsou sjednoceni. Jestliže již to svědectví lidí přijímáme, pak Bůh tak to svědectví Boží. A prosím, pozorujte tento výrok. Zde se nejedná o to, co člověk svědčil.
Zde je to svědectví Boží. My čteme, tak to svědectví Boží má větší sílu, nebo toto svědectví, v tom vězí svědectví Boží, že svědectví o svém synu vydal. Kdož věří v Syna Božího, má svědectví sám v sobě. Kdož nevěří Bohu, házem jej učinil. Nebo neuvěřil tomu svědectví, kteréž vysvědčil Bůh o synu svém. A toto je svědectví to, že život věčný dal nám Bůh a ten život v synu jeho jest. Kdož má syna, má život, kdož nemá syna Božího, života nemá. Amen. Můžete se posadit. Nebylo to jenom to svědectví, ty jsi můj milovaný syn, na kterém jsem nalezl zalíbení. Tento syn je ten pravý Bůh a věčný život. A musí nám zjeveno být, že Bůh, ten duch, který duch jest, se jako otec v nebi a v synu na zemi zjevil. A syn je předmětem naší víry učiněn. Víra v syna Božího. Věř v syna Božího, pak budeš ty a tvůj dům spasen. Tady brumlají všechny náboženství o Bohu Otci, všechny náboženství. Všech náboženství mají náboženství nějakého Otce? V nebi není. V nebi není. Jestliže jednoho mají, pak je někde, tedy nahoře není. Ten může jenom být dole. Totiž ten, o kterém psáno jest, že je lhářem od samého začátku. A otec lží. Bůh je otec nade všecko, co se dětmi nazývá. Satan je ten otec lží, podvodu od samého začátku. A každé náboženství není nic jiného nežli podvod. To musí těm lidem jednou řečeno být. Vy se budete ptát, nuž proč tě to rozčiluje? No mám snad ty věci tak brát. Já jsem to tehdy s úžasem slyšel, když ten papež v Bombaji, nyní to mezi tím říkají Mumbai, já jsem myslel Mumpic, by bylo ještě lepší. V každém případě, když ten papež pak všem těm Hindu a všem těm Sikhs a těm Moslem a všem těm buddhistům řekl, Kristus je v každém náboženství. A potom, ach, to u nich šlo tak jako balzám dolů. A u mě to šlo zhůru. U mě to vůbec nešlo dolů. U mě to šlo zhůru. Nuž proč? Protože všude se lže. Bůh má to právo pravdu svému lidu před koncem času milosti ještě jednou dát a potom, ať všetky lidé to rozhodnutí udělají. A jestliže někde někdo říká, my jsme ztratili rozum, pak říkáme jako Pavel. Je to z důvodu Krista. Stalo se to z důvodu Krista. On horlil ze vší horlivosti pro nevěstu Krista a on říká v 2. kapitole 11, já se bojím, že jako had Evu tehdy svedl, že vy od čistého smýšlení ke Kristu svedení budete. A tak se to také stalo. Ten nepřítel
nejenom, a to mě přímo zlobí, on nejenom po dokonaném stvoření ty první lidi, nežli to rozmnožování mohlo nastat, Satan, ten starý had, ten pád tam vykonal. A co se stalo po spasení? Již Pavel musel říci, povstanou lidé dokonce z vašeho vlastního středu, kteří nebiblické věci budou přednášet a učilníky do svého následování zatáhnou. Ten stejný Satan, ten starý had, nejenom po stvoření, nýbrž po vzácném spasení ty lidi svedl, kteří při slově Božím nepodrželi pevně. Ty myslel, je to lehká věc se slovem Božím zacházet. Ne, ty zacházíš se slovem, to slovo má s tebou zacházet. Ne, ty rozhoduješ nad tím slovem, to slovo rozhoduje nad tebou. A my se máme všichni podřídit, jestliže před Bohem chceme obstát. Amen. A vy víte, co by muselo být ještě řečeno? Ten živý Bůh, buď s vámi a vysvětlí vám jeho slovo a veď vás ke všem těm biblickým místům, které ještě by museli být řečeny. Amen. Chváleno buď to jméno Páně. Amen. A všechen lid chvál jej za to, že na nás pohleděl v milosti. A že my tento jeden hlas, který je jeho hlas, jsme směli slyšet. Prosím, nechte všechny ostatní hlasy, které by vás chtěli do něčeho zavléct, do nějaké diskuze, bychom dneska řekli. Ta první diskuze, tu ten nepřítel s Evou vedl. A kdo tam byl ten kratší z rozmluvy? Máte vy tolik zkušenosti jako nepřítel? Ten tisícinásobný znalec a svůdce a lhář? Dejme pozor, abychom Boží slovo čistě a svaté v nás zachovali a na žádné kompromisy, na žádné diskuze nezašli, nepustili. Ne každý může každému, každé slovo nebo každé zaslíbení v každém čase vysvětlit. Teď není vůbec třeba. Nechť Bůh s těmi lidmi mluví. Nechť oni pod jeho slovo přijdou. My máme jenom ten úkol skládat svědectví o tom, co Bůh učinil. To poučení a zjevení nepotřebujeme těm lidem sebou sdílet. To se jim osobně od Boha dostane pod zvěstováním slova. Tak, jak tobě a mě, tak to až do poslednímu bude, že my ne lidmi, nýbrž Bohem poučení, vyučení jsme skrze to slovo a Ducha Svatého. A k tomu náleží všechny zaslíbení. On, ten věrný a pravý svědek, své svědky ve starém a novém zákoně měl. On měl jednoho svědka, kterého jako svědka síly zkříšení našeho Pána nazvat nebo označit můžeme. Muž, který věřil, tak, jak písmo řeklo. Muž, který sebou prožil, že slepí vidoucí byli, kulhaví chodili. Já věřím, 3, 4, 5 mrtvých probudil. Probuzení jsou. Svědek, kterého Pán poslal. Jak ve slově náš bratr četl, tak to Pavlovi zjeveno bylo, ta loď byla přirozená, lidi byli přirození, on také, ten chléb také, který po 14 dnech ještě byl jeden, ale to prožití bylo nadpřirozené a Bůh vede
a tak to řídí přesně tak s bratrem Branhamem. On byl úplně přirozeně narozený člověk, jako všichni ostatní také. To nadpřirozené pochází od Boha, ale projevuje se v době našeho přirozeného života. A proto, když předtím zúrazněno bylo o nebeském domově zde na zemi, není trvalé místo pro nás. Zde jsme poutníci a cizinci. Můj domov je tam ve výšinách. Přichází radost. Jsme připraveni? Prožili jsme Boha? Je olej v lampách? Máme nádoby naplněné? Slyšeli jsme to volání? Bylo to volání probuzní? Probudil jsi se? Bůh nás všecky poženej. Buď s námi všemi. A dokonej své započaté dílo z milosti s námi všemi. Amen.